Veselý Vánoce. Veselý Švan. Veselé Vánoce. Srejtěm Boží. Merry Christmas. It's Christmas time. Grab your coat, it's getting cold. Just look at the falling snow. This season's greetings, happy meetings. Oh, and a little bit of mistletoe. They're decorating the Christmas tree with a star on top for you and me. Can you hear the sleigh bells? It's Christmas time. It's Christmas time. Letošní Vánoce vám přeju ty nejkrásnější Vánoce a hlavně klidné svátky. Všetkým šoférom prajem veľa šťastných kilometrov a šťastná veselé Vianoce a hlavne bez nehody. Veselé Vánoce všem řidičům a se všem lidem celému světu. Veselé Vánoce! Merry Christmas!